Takže zdarec lidi, já vítám tady toho krátkého tutoriálu, jak vložit mody do hry Farming Simulator 17, nebo jakýkoliv Farming Simulatoru hrajete, 13, 15, je to vesměs jedno. Ukazovat, jak stáhnout mod, vám tady ukazovat nebudu, protože je strašně těžký, že ho napsat na slovinky, co chcete, dát stáhnout na ulož to a prostě stáhnout si to, jo. To každý zvládnete a pokud jste trošku aspoň gramotní a umíte aspoň třeba do pěti na počet, tak to prostě dáte. Takže nejme tomu, stál jsem si tady prostě GPSku, jo, já jsem si sice stáhl znova, už jsem ji tam měl, ale to je jedno. Takže vezmete tady takhle ten mod, je to prostě V-mod, tak a ty sledujte, jo, dáte počítač, dáte dokumenty, a jo, kdybyste se koukali, tak mám zamrdený cečka jako svině, jo, ale koukejte, tady mám ještě místo. A ten dokumenty, až budete v dokumentech, dáte tady My Games. Tady prostě vidíte, co je instalovaný, ale vy hledáte tuhle tu složku, nebo budete mít 13, 15 pro ty vaše farmingy. Rozkliknete a tady hledáte tuhle tu složku. Moc. Prostě nic jiného. Hledáte rozkliknout. Víte, že tady máte všechny ty moje mody. Můžete docela dost, asi 2,5 giga, možná 3. Dáte pravý, dáte vložit. Teďkon už prostě máte mod ve hře a jenom půjdete do hry, založíte si novou hru, nebo do toho, co hrajete, a zaškrtne si, že ten mod tam chcete jakoby použít v tom saveu. Aleluja, konec, víc neřešíte prostě, je to úplně easy a zvládne to každý prostě jenom fakt do pěti na počet, jak jsem říkal. Sorry, jestli bylo u tohle videa prostě rozhozené nějak obraz, černý čáry nebo takhle, ale prostě netočím tady ty typy videí. A doufám, že vám to aspoň trošku pomohlo a že vás vždycky odkážu na tohle video. Takže to bylo všechno a u dalšího nějakého videa se zdarec.